Dobrý den a vítejte zpět. Vítejte u cvičení ke třetímu týdnu výuky předmětu inženýrská matematika a je to cvičení, které označujeme v těch učebních materiálech 0,2 gradient. O čem to bude? Nějaký jednoduchý model si představme. K čemu nám vlastně ten gradient, gradient slouží? Tak, představme si třeba funkci dvou proměnných, kde ty vstupní data by byly souřadnice v prostoru, třeba zeměpisná šířka, zeměpisná délka. Funkční hodnota by byla nadmořská výška, to znamená, že tady pomocí této funkce bychom vymodelovali takovou plastickou mapu. A teď v nějakým daném místě o daných souřadnicích XY, buď to tam je rovina, anebo tam je to nějakým způsobem skloně, nebo, nebo tam je kopec. A gradient, ten nám právě dokáže identifikovat, jestli tam je ta rovina nebo kopec, a když tam je kopec, tak kterým směrem to je nahoru a jak prudký to stoupání je. Já jsem si vzal na pomoc placatou destičku a když máte 3D relief nějaký, tak tam pochopitelně jsou teda oblouky, ale v nějakým hodně úzkým přiblížení, třeba kdyby jsme byli mravenci nebo ještě menší bytosti než mravenci, tak by se nám ta, to okolí bodu, kde právě jsme, mohlo jevit placatý. Stejně tak, jak lidem se dřív zdálo, že země je placatá. Tohle to vlastně by byla nějaká taková obdoba lineární aproximace a lineární aproximaci známe ze světa funkcí Jedné proměné, díky derivaci si na ní můžem, můžeme sáhnout, můžeme ji uh, provádět a uh, u funkcí dvou a víc proměných nám tu lineární aproximaci zprostředkovává gradient. Dále, když máme nějaký uh, podnět a odezvu, uh, tak pokud ta, ta, ten podnět a odezva má nějaký směr, tak se můžeme ptát, jaká je souvislost mezi tím podnětem a odezvou. A už budeme u zobrazení mezi vektorovými prostory. Jo? Takže pojďme zpátky k, té, k tomu 3D modelu, k té nějaké nakloněné rovině, která modeluje kus země, či tam působí gravitace. A když sem dám kuličku, tak ona se kutálí směrem dolů. Představme si, že bychom měli třeba takovýhle. Teď, jak, to, jak, to, jak to ukázat takhle. Že bychom měli uh, takovýhle uh, pozemek, který se takhle svažuje směrem k vám, ale jsou tam byly ty rýhy nebo brázdy. Jo, Tak když pustíme tady k směrem dolů kuličku, tak ta gravitace utáhne uh, takhle směrem dolů, ale ty brázdy, ten její pohyb stáčí a ona tak je, jak tady skáče z té jedné brázdy do druhé, Uh, tak uh, ten její směr není ani přesně tento, ani nebude přesně tento, ale nějakým způsobem se to odchýlí. Jo? Tak tohle to taky dokážeme modelovat. A potřebujeme to modelovat, jo? protože u dřeva to uh, tímto způsobem funguje ten podélný směr. To by vlastně byly ty cestičky, ve kterých se ochotněji uh, vede voda. A když by dejme tomu, třeba tady uh, byl lehký konec a tady suchý, to znamená, že ta síla, která by hnala vodu, by měla uh, tento směr, tak ty cestičky by to stáčely a výsledný difuzní to by vypadal takhle tak to zase dokážeme modelovat pomocí gradientu a zapojíme do toho ještě maticový násobení jako zobrazení, který má na vstupu vektor a na výstupu dokáže udělat vektor, který má jiný směr. A uvidíme taky, že to je vlastně taky nějaká speciální, nějaká speciální lineární aproximace, jenom teda už ne lineární aproximace skalární funkce, ale lineární aproximace vektorové funkce. Učební text bude tady tento, jsou tam i řešení. Já jsem si ho tady, myslím, nachystal na, na obrazovku, takže můžeme začít. Já jsem si ještě trošku přeuspořádal okna, takže začneme příkladem 2, e, 1 linearizace pocitové teploty. S pocitovou teplotou uh, jsme se setkali už uh, minulé. To je vlastně uh, vzorec, který nám říká, jak pocitová teplota závisí na skutečné teplotě a rychlosti uh, větru. Jo? A pokud uh, v nějaké, pro nějaké konkrétní hodnoty, dejme tomu minus 11 stupňů a 26 km za hodinu, ta pocitová teplota je minus -20 20,2 stupně Celsia. Tak teď se můžeme ptát, jak se ta pocitová teplota bude měnit. Když se bude měnit teplota, nebo když se bude měnit ta rychlost větru. A na to jsme si spočítali parciální derivace podle rychlosti větru, podle skutečné teploty. A tady tohle to třeba říká, že zvýšení větru o 1 km za hodinu z té hodnoty 26 víc, se projeví tak, že teplota klesne o tady tuto hodnotu stupnu Celsia, pocitová teplota. Jo, čili my když, stup, tak já to budu psat, aby to vycházelo ve stupních, my když máme nějakou obecnou rychlost větru V, která se liší od těch 26, tak o kolik je větší? No V minus 26, jo? čili když to bude třeba 28 km za hodinu, tak ta teplota bude vyšší o dvojnásobek tady tohoto, jo? čili menší o zhruba 3 desetiny stupně, dvakrát minus žádná celá 16, jsou minus 3 desetiny. Jo? Obecně, když ten vítr bude mít rychlost V, tak V minus 620 je okolik jednotek rychlostí. Je ta rychlost větší než tady ta referenční, z které vycházíme. Tohle to číslo udává, jak se jedna jednotka té rychlosti projeví na tom zvýšení pocitové teploty, je to minus, čili vlastně tam bude, to bude snížený, záporný zvýšení je snížení. A když to pronásobíme, tak budeme mít teda, jaký bude to cel, ta celková změna pocitové teploty vlivem větru. A jak to bude vypadat, když teplota se bude měnit, když nebude minus 11, ale nějaká jiná, tak skutečná teplota minus minus 11 je, okolik máme tu teplotu vyšší. Ty dva minusy dají dohromady plus, tak já už to rovnou napíšu. A. Čili o tolik stupňů Celzia máme víc v porovnání s tím referenčním případem minus 11 a každý stupeň Celzia se projeví tady touto silou. Jo? Čili my vezmeme, kolik těch stupňů Celzia máme navíc a spočítáme, jak se projeví na té pocitové teplotě. Jo? A dostáváme vlastně vzoreček, který je uh, lineární aproximace uh, té funkce, kterou, uh, máme na, uh, kterou, kterou máme pro tu pocitovou teplotu jako funkci proměné T a V, to byla taková nějaká škaredá uh, funkce skládající se ze čtyřech, uh, myslím, čítanců a byly tam bylo to lineární v teplotě, ale uh, co se týká rychlosti, tak tam byly, myslím, nějaké škaredé mocniny, to si již tak nalistujete. Jo, ale každopádně to byla teda funkce, která byla mnohem škaredší než tady tato funkce, protože tato funkce je v té proměné V i v té proměné T lineární. A celkem dobře se s tím počítá. Jo, ale funguje to jenom v případě, že ty teploty a rychlost jsou blízko hodnotě minus 11 a 26. Při jiných teplotách a jiných rychlostech máme vlastně nějaké opravy k té hodnotě přesné a čím dál budeme od toho referenčního případu minus 11 a 26, tak tím to bude pochopitelně horší. Jo, je to podobný jak ten mraveneček na té zakřivené ploše. Jemu se to v okolí zdá, že je na rovině ale když se potom bude dívat z většího a z většího nadhledu, tak čím víc bude, čím větší bude mít rozhled, čím víc se dokáže povznést nad to, že vidí jenom nejbližší okolí, ale čím víc dokáže dohlednout do dálky, tak tím víc si bude uvědomovat ten svůj omyl, že není na lineární ploše, ale na nějaké zakřivené. Pojďme se kouknout teďkom čistě matematicky. Jo? Zkusíme spočítat gradient, aby jsme viděli, teda, že pro konkrétní počítání to vlastně už umíme, protože to jsou parciální derivace. Jo, vlastně, ještě jsem možná zapomněl, proč teda je vlastně tady tohle zařazený do kapitolky gradient, no protože gradient je vlastně vektor složený z parciálních derivací, jo, to znamená, že tady my vlastně máme zadaný, že gradient té pocitové teploty je vektor minus žádná celá 163 a 1,289. Pochopitelně bylo by potřeba uh, teda říct, která proměna je první, která proměna je druhá. To já už jsem vlastně řekl tady možná, uh, že první je ta uh, teplota a druhá je rychlost, takže tady bych to asi měl přehodit. Uh, 1,289 a minus žádná celá 163. To je gradient tady k této funkce vypočtený v bodě minus 11,26. Jo a slouží Mimo jiné, třeba lineární aproximaci. V běžném e, příkladě tady ten problém e, s tím e, hlídat, která proměna je první, která je druhá, tak e, s tím se moc člověk nesetká, protože většinou ten gradient se počítá vzhledem k prostorovým souřadnicím, čili osa x, osa y, případně ve 3D, x, y, z. Tam to dáváme podle ABCD a je to jednoduché. Tak a pojďme dál teda na tu, ten příklad 2.2, já jsem říkal, že to je vlastně jenom vypočet derivací, tak já bych tady možná, ty derivace tady jsou napsané. já bych třeba jenom ukázal, jak bych to napsal rukou. Jo, tak když spočítáme derivaci tady této funkce podle x, tak x bereme jako proměnou, y jako konstantu, a je taky konstanta, to je reálný parametr. Čili tady máme dvě konstanty, a krát y a mocninnou funkci x na druhou, derivace toho je 2x. Potom máme minus, 2 krát y na druhou jsou konstanty a x je proměna, derivace x podle x je jednička. A když budeme derivovat podle y, tak tady máme konstanty a krát x na druhou a derivace y podle y jednička, krát jedna tam psat nemusím, minus. A teď jsou konstanty 2 krát x a derivace y na druhou je 2y a 2x krát 2y je 4xy. A zapisuje se ten gradient většinou jako sloupcový vektor, takže já už jsem to tak rovnou psal, ale pokud to nepočítáte v kontextu nějakého uh, příkladu, kde se to potom třeba využívá k modelování toků, ať už tepla nebo vody nebo něčeho jiného, tak uh, je asi v celku jedno, jestli máte domluvu, že to budeme zapisovat jako sloupcový vektor nebo jako řádkový vektor. Když by člověk potřeboval teda uh, mít něco zapsané na počítači, uh, jako uh, sloupcový vektor, ale chtěl by, ať mu to moc nerozbíjí řádek, chtěl by to napsat do řádku, tak se to dá napsat využitím transponování matice, anebo a ještě další možnost je, připomínám, IEK notace, čili první komponenta krát jednotkový vektor ve směru osy X, I se tradičně označuje, nebo E1 někdy a x na druhou plus 2x krát 2y, to jsou ty 4 xy, druhá komponenta, krát jednotkový vektor ve směru druhé osy, buď to E2 nebo e. Jo a tady už je potom hodně podobný výpočet parciální derivace funkce H podle x a podle y. Tady je ta funkce H, já ji tady možná opíšu. Pokud je vám to jasný, tak si to video třeba klidně prolečte zrychleně, nebo Přeskočte. Gradient toho H by bylo. Tady k derivuju podle x plus a tady zase derivuju podle x. Když budu derivovat podle x, tak si myslím, že je lepší si to napsat ne jako podíl, ale jako mocninou funkci. To y na druhou vyjmenovat tady y na minus druhou, či a krát y na minus druhou jsou. Konstanty ty e, zůstanou a derivace x podle x je jednička, tak krát jedna tam psat nemusím, to máme tady toto. A lomeno y na druhou plus 5y to zůstane, konstantní násobek a x na třetí derivuju. 3 x na druhou je derivace x na třetí a to 5 krát 3 je 15, tak tady už to mám rovnou vynásobený. x na druhou a y na Jo, tady je na druhou, já jsem to neopsal. Oprava, omlouvám se, čili tady to y je umocněné všude na druhou, já jsem to zapomněl opsat. A když derivujeme podle y, tady toto, tak a krát x je konstanta, derivace y na minus druhou, to je prostě namocněná funkce, čili ten exponent se dá dopředu a o jedničku zmenší bude z toho minus 2 krát y na minus 3. pozor na to, minus 2, když o jedničku zmenšíme, tak minus 2 minus 1 je minus 3. A plus všechno, kde není y, tak je konstanta, čili tady mám konstantu 5x na třetí při derivování podle y a derivace y na druhou jsou 2y. 5 krát 2 je 10, čili to vyjde 10x na třetí y. Jo a máme teda tady tento výsledek. Tak, další příklad 2.3. Tvrdím, že to je gradient funkce s vrstevnicemi ve tvaru kružnic. Jak jsem na to přišel? No, když za to z dám konstantu, tak tohle je analytická rovnice kružnice o poloměru odmocnina z C. Nahlídněte do středoškolských sešitů z analytické geometrie. A já bych chtěl ukázat, jo, kružnice se středem v počátku vypadají nějak takhle, a v každém bodě, tady, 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 ten směr kolmí na vrstevnice je směr od středu. Jo, já bych to chtěl ukázat, že to tak opravdu vychází i tím mým počítáním. Tak když si tady toto zderivujeme, z rovná se x na druhou plus y na druhou, Zderivujeme podle x, podle y a napíšeme ten gradient. Tak to bude derivace tady tohoto podle x, čili 2x plus 0, to plus 0 napsat nemusím. Derivace tohoto podle y, tak tady žádný y není, čili derivace toho bude 0 plus 2 krát y a to je 2 krát xy. Třeba se to dá napsat takhle. Jo, takže máme vlastně vektor xy, to znamená, že ten vektor... Si můžeme představit tak, že e, začíná v nule, míří do bodu XY, a my ho teď máme vypočtený jako gradient v tom bodě XY, čili tady toto vlastně posunu tak, aby ten e, počáteční bod byl v té ose XY. Jo, tak evidentně to teda vlastně jak kdyby mířilo z počátku. Jo, to znamená, že ten e, Směr kolmík k té vrstevnici je ve směru spojnice se středem. No, tím jsme si tak nějak jako trošku potvrdili to, co uh, víme, že uh, gradient je kolmý k vrstevnicím. Zkusme si to ještě na um, trošku uh, jiné funkci, na funkci, která ty vrstevnice má tak, že to jsou přímky procházející počátkem, tak tady je pochopitelně uh, bod nespojitosti, jo? protože tady tohle nemůže ležet na vrstevnicích uh, dvou různých úrovních. To známe i z toho zeměpistního modelu, jo? že jedno místo nemůže mít dvě různé nadmorské výšky. Tak když si vezmeme nějaký obecný bod o souřadnicích x, y, tak to znamená, že tady tahle ta délka je x, tato délka je y, to znamená, že tady tento úhel, když si označíme phi, tak velikost tangens phi je y lomeno x, to znamená, že phi je arkus tangens y, ne, jo, protilehláku přilehle, arkus tangens y lomeno x a když to phi je konstantní, tak máme vlastně Tady k tuto úsečku. Když to FI je pořád konstantní, ale má nějakou jinou hodnotu, tak máme třeba tuto úsečku, nebo třeba tuto úsečku, pardon, přímku. Jo, Tak proto si teda, myslím, můžu dovolit tady k té, tuto funkci nazývat funkci, která má paprskovitý vrstevnice. Ty její vrstevnice vypadají takhle bude z a zkusíme spočítat gradient tady té funkce. Tak ta funkce je arkus tangens, čili derivace arkus tangensu je 1 lomeno 1 plus ten argument na druhou krát a derivace té vnitřní složky. Derivace toho y lomeno x. To y lomeno x je vlastně y krát x na minus první, čili derivace toho bude y krát minus jedna krát x na minus druhou. Když se to derivuje podle x a když se to bude derivovat podle y, tak už to bude jinak. 1 lomeno 1 plus a tak dále to zůstane, protože pořád derivujeme ten arcus tangens, ale teď to y lomeno x si napíšeme jako y krát 1 lomeno x nebo y krát x na minus první. Když jsem derivoval podle x, tak se mě hodilo tady k toto. Že? A napsal jsem to minus 1 krát x na minus druhou. Když derivuju podle y, tak mě stačí tady <coughs> tento krok. To 1 lomeno x, to je vzhledem k y konstanta, jo? protože tam žádný y není. A derivace y podle y je jednička, takže krát 1 to vlastně ani psát nemusím. No, když se to upraví, já si to možná třeba zkusím tady k upravit. Nejdřív tady toto, když to roznásobím ještě jedničkou, nebo vynásobím jedničkou ve tvaru x lomeno x, abych tady měl x krát x to x na druhou, a když se potom roznásobuje tady, tak v tom jmenovateli dostaneme x na druhou plus y na druhou a v čitateli bude x krát 1 krát 1, čili x. A tady k to x na minus druhou, to je vlastně 1 lomeno x na druhou, tak tady k už to x na druhou rovnou mám, tak když to tady pronásobím, ty jmenovatele, tak budu mít zase x na druhou plus y na druhou a v čitateli bude y krát minus 1, minus y. Jo, čili ten gradient té funkce z bude toto a toto. Abych to tam nemusel šmudlit, nebo jo, můžu. Minus y lomeno x na druhou plus y na druhou. A x lomeno x na druhou plus y na druhou. Tady je společný vlastně jmenovatel x na druhou plus y na druhou. Čili každý z těch členů by se dal napsat jako jedna lomeno ten jmenovatel krát ten zbytek a to jednalo lomeno ten jmenovatel, to by se dalo napsat takhle. Protože když násobíme vektor a skalární funkci, tak se vlastně tou skalární funkci násobí každá komponenta samostatně a dostali bychom přesně tady toto. Jo, čili tohle je takový trošku hezčí tvár toho gradientu a taky odsud je třeba vidět, že když mám vektor, který mě udává spojnici s počátkem, to je byl v tom minulém uh, příkladě uh, XY a skalárně to vynásobím z minus YX tady k s tímto, nebo vlastně bych to měl skalárně násobit tady k s tímto celým, jo? <coughs> ale když já chci jenom vědět, uh, jestli ty vektory budou nebo nebudou kolmí, tak mi stačí vzít teda libovolný vektor tady k tímto směrem, tak ten násobek, který mě vlastně uh, určuje délku, tak nemusím uvažovat. Jo? A ten skalární součin je toto krát toto, čili minus xy, plus toto krát toto, čili xy, je to nula. A když je skalární součin nula, tak vektory jsou na sebe kolmý. Takže tady ty vrstevnice jsou spojnice s počátkem a ten gradient jsme ukázali, že je k tomu kolmý, no přesně tak, jak víme z obecné teorie, že to musí být přesně tak, jak jsme čekali. Tady k vlastně uh, si ukážeme na nějakým konkrétním příkladě uh, ty jednotlivé možnosti využití uh, gradientu. Zkusíme napsat obecně gradient, gradient v nějakým bodě, na tom založíme lineární aproximaci, jak jsme to viděli u té, uh, té pocitové teploty. Potom uh, napíšeme tečnou rovinu, to je vlastně to tež, co lineární aproximace, uh, rovnici vrstevnice a tak dál. Uh, takže příklad 2,5. Uh, za a ta funkce bude x na druhou plus x krát y na minus druhou minus 6. Gradient z té funkce, tak dívám se, zkuste si třeba to video pauznout a zkuste si napsat, jak bude vypadat ten gradient. Tak a po pauze Derivace x na druhou je 2x, tady k y na minus druhou je konstantní násobek, derivace x podle x je 1, čili tam bude krát 1, to psát nemusím, a minus derivace 6, derivace konstanty je 0, tak to taky psát nemusím. A když to derivujeme podle y, tak tady a tady žádný y není, čili ten první a třetí člen ty dají plus 0 a minus 0, to psát nemusím, a tady k je konstantní násobek x krát a derivace y na minus druhou, čili minus 2 krát y na minus třetí. Jo, takhle vypadá gradient. Když do toho gradientu dosadíme bod 2, 1, tak budeme mít 2 krát 2 plus 1 na minus druhou je 1 a minus 2 krát 2 krát 1 na minus třetí, Čili tady bude 4 a 1 je 5 a tady budou minus 4. Čili 5 a minus 4. Tak cvičko. Tak funkční hodnota v tom bodě 2, 1 je 2 na druhou plus 2 lomeno 1 na druhou minus 6, tak to je 2 x 2 je 4 a 2 je 6, šest, bez 6 0. Tak to znamená, že jo, to znamená, že ta funkce se dá přibližně vyjádřit jako funkční hodnota v tom bodě. To bude 0 a plus. Já to tam formálně napíšu, ale nemusíme to psát. A teď, jak moc jsme s x daleko od té dvojky a jak se jednotková vzdálenost od té dvojky projeví na těch funkčních hodnotách. Jo? A plus jak moc jsme s y daleko od té jedničky a plus, jak moc se ta vzdálenost projeví na těch y hodnotách. Jo, čili 5 x minus 2 minus 4 x y minus 1. Myslím si, že tohle je dobrý vzorec pro lineární aproximaci, protože to, ten vzorec se používá, když x je blízko k dvojice a y blízko k jedničce. Jo, čili je lepší to nechat takhle, protože potom to x minus 2 je malý číslo, y minus 1 je taky malý číslo a dobře se to tady násobí. Když byste to chtěli třeba uh, ty závorky roznásobit a tady sečíst, uh, 5 x minus 2 je minus 10, minus uh, 4 x minus 1 to jsou plus 4, čili tam by bylo minus 10 plus 4, tak by vás třeba učitel ze základní, ze střední školy pochválil, že jste to upravili, ale ono taky záleží na tom, uh, kde ten vzoreček potom dál my používáme. Tak další, D, tečnou rovinu v bodě 2.1, no tak to je vlastně, pardon, tak už já jsem byl mezi tím učit prváky, takže jsem měl trošku jinak přinastavený ty okna. Ale vracíme se k D, tečnou rovinu v bodě 2.1, tak když mám lineární aproximaci v bodě 2.1, tak geometricky vlastně ta aproximace je ta, ten předpis pro tu tečnou rovinu. Čili stačí místo toho F je přibližně rovno napsat Z rovná se a tohle to už je takový ten klasický vzoreček pro tečnou rovinu, no pro rovinu, který znáte ze střední školy. Myslím si, že my jsme se to učili pod názvem normálový, normálová rovnice roviny nebo normálový tvar roviny. Dnes tam třeba vidět normálový vektor. Je to prostě funkce dvou proměnných, jím, jímž grafem je rovina a stačí teda jenom vlastně tady k teda obsat tu lineární aproximaci. Ečko rovnici vrstevnice funkce bodem 2,1. Tak to je jednoduchý. Tu funkční hodnotu máme spočítanou, to je nula, čili my potřebujeme napsat vrstevnici funkce na úrovni 2, 1. To znamená, pardon, na úrovni 0. To je vlastně funkční hodnota v tom bodě 2, 1. Má být stejná pro všechny x a y. A ta funkcionota v tom bodě 2,1 je 0. Jo, čili toto je brstevnice tím bodem 2,1. A rovnici tečny k brstevnici tímto bodem. no, Tak tohle je trošku možná složitější na představení si. Představme si, že máme... Tu funkci dvou proměných, dejme tomu, že x, y by byly souřadnice v rovině, dejme tomu zeměpisná šítka, zeměpisná délka, a to f by byla nadmorská výška, to znamená, že máme nějakou krajinu. A uh, my k té krajině uh, jsme v bodě uh, 2, 1, čili to je bod uh, v nadmorské výšce 0, tak jsme udělali uh, tečnou rovinu. No, tak tohle by třeba mohla být ta tečná rovina. A teď, když se začneme bavit o uh, vrstevnici v bodě 2.1, to znamená vrstevnice na úrovni 0, jo, protože v bodě 2.1 se tady toto uh, nuluje, tak vlastně uh, my, jak kdyby uděláme řez té krajiny rovinou Z rovná se 0, odrovnou rovinou. Čili z té, uh, z té krajinky nám tam bude... Uh, vrstevnice, co nám, té, co nám zbyde z té tečné roviny? No, přímka, že jo. Myslíte, že se může stát to, že by ta vrstevnice dopadla takhle a přímka takhle? Určitě ne. Když ta přímka tam má zbýt z tečné roviny, tak ta přímka musí být tečnou, protože ten bod leží i v té vodorovné rovině toho řezu i na té krajině, i v té tečné rovině. To znamená, že rovnici tečny k brstevnici tím bodem dostaneme jednoduše z té tečné roviny, takže tam za z položíme rovno, že z položíme rovno 0. Jo. Na počítání to je trapně jednoduché, ale zajímavější tam je, nebo důležitější tam je, uvědomit si, proč to je takhle potřeba dělat. Jo. Tak si to zkuste nějakým způsobem vymodelovat, třeba rozmyslet, když tak to můžeme prodiskutovat třeba ve cvičení. Tak explicitní vyjádření té funkce dané v okolí bodu 2.1 implicitně tou rovnicí fxy srovná 0. No tak tady toto vlastně musíme vyřešit vzhledem k y. Takže x lomeno y na druhou bude 6 minus x na druhou. To znamená, že y na druhou bude x lomeno 6 minus x na druhou. x lomeno 6 minus x na druhou a y bude buď plus nebo minus odmocnina, kterou možnost si vybrat. No, to poznám jednoduše, já to tam zatím naznačím obě, plus nebo minus odmocnina z x lomeno 6 minus x na druhou. A já chci, aby to procházelo bodem 2.1, čili to y je rovno 1 a to y je kladný. čili si vyberu tu kladnou odmocninu. Jo, a e, to je vlastně funkce, která je daná Uh, Tou implicitně tady k. Tím, tímto vztahem. Tak já si myslím, že když se na to podíváte, tak tohle v sobě nemá žádnou škaredou odmocninu z podílů, tak si myslím, že na spoustu počítání to bude výhodnější než tady tato funkce. Když tady tato funkce je zase taková efektivnější na výpočet funkčních hodnot, protože mám vzoreček, do kterého dosadím za x a rovnou mi z toho vypadne y, tak ono záleží případ od případu. Na jedno je výhodnější tímhle způsobem, na druhý je výhodnější jiným způsobem. Je dobrý znát oba. A lineární aproximaci v okolí bodu x rovná se 2 pro funkci získanou v tom předchozím bodu. Tak to vlastně musím vzít tu tečnu tady, vyjádřit tamato y, tak já si to překopíruju. To je G. když tam vyjádříme to y, tak máme 4 krát y minus 1 rovná se 5 krát x minus 2. To znamená, že y minus 1 je 5 čtvrtin krát x minus 2. Když tu jedničku převedeme na opačnou stranu, tak tam bude plus 1. A to znamená, že tady tato funkce, já si to zase, které musím psát, překopíruju, CTRL, c, CTRL, v, tak se dá v okolí bodu nahm... pro x rovná se 2 přibližně napsat jako 1 plus 5 čtvrtin krát x minus 2. Jo, tak což si myslím, že je parádní výsledek, protože jsme ho dostali jednoduše kdežto když bychom šli takovým tím klasickým aparátem funkcí jedné proměné, tak bychom museli tady k této funkci spočítat derivaci, potom derivaci v dvojce, což by bylo mimořádně škaredý, protože musím derivat odmocninu a potom od mocninu je podíl. A ta derivace v dvojce by teda vyšla těch pět čtvrtin. Když potom bychom spočítali funkční hodnotu, když x je 2, tak máme 2 lomeno 6 minus 4, to je 2 lomeno 2, to je 1, odmocněna z 1 jedna, 1, to by vyšla tady to jednička a tady tato dvojka je už potom už snadný, to je jenom ten bod, kde píšem tu lineární aproximaci. Ale těch 5 čtvrtin, to by teda nebyl hezký výpočet, když to tady to máme v podstatě zadarmo, no v podstatě zadarmo. Jednoduché počítání, ale v rámci komplikovanější teorie. Jo? Tak, tak, to v té matematice je, jo? že někdy ten výpočet je extrémně jednoduchý, pokud se ten výpočet udělá v rámci nějaké složitější, nějakého obecnějšího aparátu. Jo, pokud se udělá v rámci nějaké vyšší matematiky, tady třeba u funkcí dvou proměných. Tak a pojďme dál. A ještě zkontroluji se to nám dobře, ale snad jo. 1 plus 5 čtvrtin krát x minus 2. Teď, když potřebujeme vědět, jaká je odezva na vnější podnět, v případě, že ty směry nemusí být stejný, čili že, jeden, že ta odezva není prostým násobkem, toho podnětu, ale je mezi tím nějaký obecnější vztah. Ten obecnější vztah může být všelijaký, ale na praktické úlohy se nemůže moc rozvášňovat, protože bychom to potom nespočítali, takže tam se dělá běžně lineární aproximace, lineární aproximace v nule a jak teda napsat lineární aproximaci funkce, kde na vstupu je vektor a na výstupu je taky vektor, jo? čili je to vektorová funkce. Má dvě dvojici čísel nebo vektor na vstupu a na výstupu taky dvě čísla. Tady první komponenta a tady to, co je u toho, je druhá komponenta. Nebo když by to někdo chtěl třeba zapsat, ať to z toho čiší ta vektorovost, tak to 2,6. Když mám vektor u rovná se x, y, tak funkční hodnota v tom U je x na druhou plus xy plus 6y a e na 3x, kde tady toto je vektor, tak se i nad tím, nad tou značkou pro tu funkci dělá vektor. Jo, ale většinou teda se to zapisuje buď to takhle, xy, anebo když chce člověk teda šetřit místem, nebo je to pro něho pohodlnější na zápis, tak takhle a vektorová funkce. <kým> tak, máme teď najít matici, která nám umožňuje uh, dělat tu linearizaci i pro vektorové funkce. jako by ho matici. To je matice, která uh, má uh, v řádcích gradienty těch jednotlivých komponent. Čili gradient té, toho prvního řádku bude v prvním řádku, Gradient toho druhého řádku bude v druhém řádku té matice. Proč v řádcích? To bych možná ještě mohl vysvětlit. Tak já se vrátím zpátky k té lineární aproximaci. Tady k tomuto. Jo, čili to, to, vlastně to je nějaká oprava k té funkční hodnotě. Tak to se dá napsat jako skalární součin vektoru 5, 4 a x minus 2, pardon, 5 minus 4 a x minus 2 a y minus 1. Protože takhle prostě funguje skalární součin. Jo? Skalární součin je součin prvních komponent plus součin těch druhých komponent. A tohle je pro mě výhodný, protože tady toto je gradient. Té funkce vypočtené v tom bodě, který nás zajímá, v tom bodě 2.1. Tak tak to tam vyšlo. To byla ta ta část B. Jo? A mně se hodí, zase když chci tady s tímhle s tím pracovat v rámci nějaké té složitější teorie, tak mně se hodí tady toto mít napsané ne jako skalární součin, ale pomocí maticového násobení. Jo? Čili to je vlastně matice 5. Minus 4 a vynásobená maticově s maticí x minus 2 y minus 1. A když si pronásobíte tady k tyhle ty dvě matice, matice, která obsahuje jeden řádek, s maticí, která obsahuje jeden sloupec, pomocí těch pravidel pro násobení matic, tak to sedne úplně přesně tady na tohle to s jedním rozdílem, tady k výsledkem je číslo, tady toto, tady k tím výsledkem je matice 1 x 1, která v sobě obsahuje toto číslo, jo, ale to už je jenom drobný detail. Jo, tak proto teda tady k to 5 minus 4, ten gradient bereme jako, nebo píšeme do řádku, protože to potom sedne na to maticové násobení. Tak pojďme zkusit spočítat. Takže matice jako by ho v bodě obecným xy bude pardon, Matice, která tady bude mít derivaci té první komponenty podle x, čili x na druhou plus xy plus 6y, tady bude derivace té stejné komponenty podle y. x na druhou plus xy plus 6y, ještě se mi to tam vešlo, ale konec matice se mi tam nevejde, tak já to zase posunu. tady bude derivace podle x z té, první komponenty, z té druhé komponenty e na 3x a tady bude derivace podle y z té druhé komponenty e na 3x. Tak a kolik to bude? Tak asi nejjednodušší je zderivovat tady toto podle y, no nejjednodušší. Přijde na tom, jo? Tam to y vůbec není, to znamená, že teď někdo by mohl zaváhat, ale ten, kdo ví, že všechno, co neobsahuje y ne konstanta, tak ten v tom vidí derivaci konstanty a to je nula. Tady, když mám derivaci funkce jedné proměné, tak exponenciální funkce, ta se derivováním nezmění, ale ještě je to potřeba, protože tam není e na x, ale e na 3x, vynásobit derivaci vnitřní složky. Když derivujeme tady k podle x, tak tam vlastně derivujeme součet. Derivace x na druhou je 2x. Tady to y je konstantní násobek, ten zůstane. Derivace x podle x je jednička a tady žádný x není, čili derivace konstanty je 0, tam bude plus 0. Jo, toto je konstanta, která se tam přičítá, čili ta se musí zderivovat a derivace konstanty je 0. Toto je, pozor, to y je konstanta, která to tam násobí, čili ta podle pravidla pro derivaci konstantního násobku zůstává. A derivaci podle y spočítáme tak, že v tom prvním členu žádný y není, čili derivace toho bude 0, plus, to psát nemusím. Tady x je konstantní násobek, derivace y podle y je 1, tak krát 1 taky psát nemusím, plus, a derivace 6y podobně je 6. A když potom máme spočítat hodnotu té jakobyho matice v bodě 0, 0, tak 2x0 plus 0 je 0, 0 plus 6 je 6. Za x, i za y tam dosazujeme 0. 3x0 je 0, 1 e na 0 to je 1, 3x1 je 3, a tady bude taky 0. Čili vyšla matice, která má v hlavní diagonále 0 a mimo hlavní diagonálu 6 a 3. Zaskouknu, asi mi to vyšlo stejně. Vyšlo. Tak. A teď poslední příklad, nejdelší a taky který má nejblíž k aplikacím. Tak v tom příkladu e, 2.7 máme e, pracovat s funkcí t rovná se 10 minus odmocnina s x na druhou plus y na druhou. Máme vypočítat gradient, či derivujeme podle x. E, to je vlastně, jak by se měli konstantu, čili po derivace konstanty je 0 minus a toto je mocněná funkce x na druhou plus y na druhou na jednu polovinu. No, čili u, u, u mocněné funkce se ten exponent dá dopředu, e, o jedničku se zmenší, čili tam bude jedna polovina minus jedna na minus jednu polovinu krát e, derivace té vnitřní složky podle x Čili toto, tu vnitřní složku, ten součet, derivuju podle x. Derivace x na druhou je 2x plus derivace toho y na druhou, protože tam žádný x není, bude 0. Takže vlastně jenom 2x plus 0 to je 2x, tak to můžu ne, nemusím dávat do té závorky, když napíšu rovnou 2x. Tady to, jedna polovina krát 2 to se zkrátí a výjde, já už to tady napíšu po úpravě. Ten gradient vyjde minus x krát x na druhou plus y na druhou na minus jednu polovinu. No a protože ta funkce se nezmění přehozením x a y, když tady formálně zaměním x a y, tak mám 10 minus odmocnina z y na druhou plus x na druhou, a to je ta stejná funkce, tak tu derivaci podle y vlastně bych počítal úplně stejně a mám tu derivaci podle y zadarmo. Jo? A tady ten gradient se dá napsat ještě jako Já jsem se tam zase trochu ztratil v, tom, v té prezentaci. Dá se zapsat jako minus tady ten společný konstantní násobek, x na druhou plus y na druhou na minus jednu polovinu. To můžu napsat jako x na druhou plus y na druhou pod odmocninou ve jmenovateli. E, ta jedna polovina to je vlastně odmocnina a to, že tam je minus, tak znamená, že to půjde do e, jmenovatele. Krát x, y. Máme ukázat, že vrstevnice této funkce jsou kružnice se v počátku. No, e, to by e, jednak e, Vyplynulo i z toho, že ten gradient je uh, vektorový pole, kde každý vektor míří z toho uh, počátku. Jo? A když ty vrstevnice k tomu mají být kolmy, tak musí být uh, kružnice. A nebo si můžu napsat vrstevnici na úrovni C libovolnou. Jo? Čili když to C bude libovolné číslo, tak množina všech XY, které splňují tady tohle 100, bude rovnice té vrstevnice na úrovni A když teda tady k tu odmocninu osamostatním, tak to bude 10 minus C a převedu to do tvaru x na druhou plus y na druhou rovná se 10 minus C na druhou, tak vidím, že to je pokud mám ty znalosti z analytické geometrie, tak vidím, že to je rovnice kružnice se středem v počátku a poloměrem 10 minus C. No, čili takový soustředné kružnice budou vrstevnicemi. A já mám nakreslit gradienty v bodech 0 1. Tak já ty kružnice smažu, a nemám moc zaplácený obrázek. 0, 1, 1, 1 a 1, 0. čili tady bude bod A, tady bude bod, ne, tady bude bod A, 0,1, tady bude bod B a tady bude bod C. A když tam za Ačko, když tam dosadím ten bod A třeba, to znamená 0,1, já bych si to měl asi někde si to nejdřív spočítám e, bokem a potom to nakreslíme. Takže gradient, to je funkce f v bodě a, to znamená, že x je 0, y je 1. Tak to bude 0, 1 a tady ten konstantní faktor bude, e, tady po tu odmocinu vychází 1, čili minus. Gradient v tom bodě b, to je e, za x1, za y0, tak tady bude 1, 0 a tohle to bude taky minus 1. A gradient v tom bodě c, 1, jedna, 1, jedna, je to xy obojí 1 a tady bude minus 1 lomeno z Tak a když to teď budeme chtít nakreslit, Tak já si to přetáhnu. Tak. Čili tady je ten bod 1,0, ten bod B, a ten gradient je vektor minus 0, to znamená, O jedničku doleva a onula nahoru. V tom bodě a ten vektor je 0 minus 1, to znamená, ve svislém směru to neuhne, jo, do, doleva nebo doprava o 0, a Nahoru o minus 1, čili dolů směrem o 1. To vám měří to takhle do toho počátku. A tady k tento vektor 1, 1 vynásobený tím tím faktorem. Jak jak bude dlouhý tady tento vektor? Podle Pythagorovy věty odmocnina z 1 na 2,5, z 1 na 2 odmocnina z 2. Čili tady mám odmocněna ze dvou, lomeno odmocněna ze dvou, či to bude vektor, který má délku 1 a bude mířit zase do počátku. Čili nějak takto. Když se na to koukneme fyzikálně, tak vlastně se zvětšující se vzdáleností od počátku, Tady odčítám větší a větší číslo, to znamená, že ta teplota klesá, to znamená, tady k tímhle směrem klesá teplota. A ten růst, teda, tak ten je pochopitelně naopak. Tak a já bych chtěl spočítat tok tepla v těch jednotlivých bodech když mám zadaný součinitel tepelné vodivosti. Uf, takže tok tepla. Jak na to? No ten tok, to je minus gradient z té funkce, vynásobený tím součinitelem tepelné vodivosti. Já jsem si na to málem zlomil jazyk. Součinitel tepelné vodivosti se označuje buď to lambda nebo k, nebo i nějaký jiný písmenko. Já jsem tady použil lambda, ten gradient té funkce, ten tady mám spočítaný, nebo gradient, teda v tomhle mém tom případě ta funkce označená T jako teplota, tak gradient T, ten spočítaný mám, takže já tady kopíšu ten součinitel teplné vodivosti, krát překopíruju si tam ten gradient T teploty, tak trocha zápasu s programem, ale máme to tam. tak ty minusy dají dohromady plus. Tohle to je konstantní násobek, který můžu klidně dát dopředu. Čili máme 1 lomeno odmocněná s x na druhou plus y na druhou. A matice 2, 0, 0, 3, vynásobená Maticí, že to bude jako součin matic XY. Jo? Teď je potřeba si vzpomenout na součin matic. Myslím si, že pro potřeby nějakého toho materiálového inženýrství je nejlepší ten součin matic vnímat tak, že to je lineární kombinace těch sloupců té první matice, kde ty koeficienty jsou v té druhé matici. Jo, čili když si to takhle napíšeme jako lineární kombinaci, tak si myslím, že teď už to nejde splést. Jedna lomeno odmocnina z x na druhou plus y na druhou a tady bude 2x 0 plus 0 3y a takovýhle vektor je jednoduchý se číst. Jedna lomeno odmocnina z x na druhou plus y na druhou krát 2x, 3y. Tak a já si to označím třeba jako, že to je kv vektor v bodě x, y. A zkusíme spočítat tok kv v bodě a v bodě 0, 1, čili za x se dosazuje 0, za y 1. Toto je rovno Jedné, čili mám 2x0 nula, je 0, nula, a 3x1 je 3. Tok v bodě B. Za x se dosazuje jednička, čili tedy je dvojka. Za y se dosazuje 0, čili 20. A tady tenhle faktor je roven 1. A tok v bodě c. Přidám tam. To jsou vektory. Za x a za y se rozlozuje jednička, čili tady k je 2, 3 a tady k je 1 lomeno od Tak a teď to uh, porovnejme. Já už si možná toto dám bokem, ať mám víc prostoru a zkusím si sem zhrnout teda, co máme. Tady to mám zhrnuto a trošku uspořádáno a, jo, čili Tady ty gradienty spočítané, to už jsme měli. Nakreslený ty odpovídající vektory taky. Všechny jsou stejně dlouhé, protože všechny mají délku 1. A jak, jak, bude ten, jak, jak bude vypadat ten tok? Tak, ten nakreslím třeba červeně v bodě A 0,3, čili na ose X se posunu o 0, to znamená ve vodorovném směru se ten vektor ani nehne a ve svislým směru naroste o 3. Tak by se to tady nevešlo, tak já to budu kreslit, já to budu kreslit v jiným měřítku, třeba ty červené šipky. Jo? Naroste o 3. Ten vektor který charakterizuje tok v bodě B, tak ten uh, druhou komponentu má nulovou, čili ve svislém směru se to ani nehne a ve vodorovným směru naroste o 2. To znamená, ne tak moc, jak tady toto, tam bude kratší ta šipka. Délka tohoto vektoru je 3, uh, délka tohoto vektoru je 2, to do rovnou vidět, jak bude vypadat délka tohoto vektoru. Uh, no, spočítáme to to bude 1 lomeno odmocnina ze dvou krát odmocnina ze 2 na druhou plus 3 na druhou. 4 a 9 je 13, odmocnina z 13, lomeno odmocnina ze 2, to je odmocnina ze 13 polovin. 13 polovin. 13 polovin to je uh, méně než uh, 9 a víc než uh, 4. Jo? A odmocněna ze 4 je 2, odmocněna z 9 je 3. A odmocněna je rostoucí funkce, to znamená, že platí takováhle nerovnost, že to číslo od z není něco mezi dvojkou a trojkou. Jo, takže ten, ta délka toho vektoru bude něco mezi tady tímto a tímto. Jo, takže ty červené červený vektory ukazují směr, kterým teče teplo a ta jejich délka ukazuje, jak je intenzivní ten tok tepla. No a když si vzpomeneme, jak vypadala ta funkce, tady k ta funkce je, tak ta funkce, když rostla vzdálenost od počátku, tak tady jsme odčítali větší číslo, čili ta teplota vlastně směrem od počátku klesala, čili dál od počátku je větší zima. Tady je počátek a čím dál od počátku, tak tím větší, nebo dál od počátku je větší zima, to znamená směrem od počátku jsou menší teploty a teplo teče uh, tam, kde je ta teplota menší. Tak to sedí. Jo? A všimněte si, že ten podnět, jaký je gradient teploty, nebo případně záporně vzatý gradient, to by se jenom otočili tady k černý vektory na opačnou stranu, tak to je stejně dlouhý. Jo, či ten podnět je stejně intenzivní. Ale ta odezva teda má uh, jinou intenzitu v těch bodech ABC. Tady v tom bodě uh, A to je. 0 3, to je o 50% delší než v tom bodě B a v tom bodě C je něco mezi tím. Jo? Čili to by mohlo být třeba uh, případ uh, dřeva, který vypadá takhle, v tom svislým směru vede ochotněji, to znamená, že ta odezva je větší. Já teď si ale ještě říkám, že jsem to tam vlastně nakreslil špatně, že jo? Ten uh, vektor C. Já jsem spočítal tu délku, že je něco mezi tímto a tímto, a ještě jsem neřešil ten směr. Ten směr nebude pod úhlem 45 stupňů, protože tady tyhle ty čísla jsou jiný. Na ose e, x se posunu o 2, na ose y o 3. Jo, to znamená, že budu mít vlastně tady tento směr. A tu délku, teda to bude něco mezi tímto a tímto. Tak já nevím, jak by to mohlo dopadnout, takhle. jo tak vidíte, že se vlastně uh, tady i tady přímo poslechne směr toho podnětu. jo a ten, uh, ta odezva, ten tok bude ve směru toho podnětu. Ale tady se to odklání do toho směru, kde ta odezva je větší, do toho směru, v kterým ten materiál to teplo vede ochotněji, což třeba teda u toho dřeva je ten podélný směr. Díval jsem se do tabulek je to tak v tom podélném směru a je to vedení, je ten koeficient teplné vodivosti větší. Jo, kdyby to bylo, kdyby to, bylo, kdyby to byla vlhkost, tak taky. Jo, to znamená, že když ten spád teploty je svislý, tak i ten tok bude svislý, a když ten spád teploty je třeba nějakým způsobem našikmo, tak ten odpovídající tok bude odkloněný do toho směru, v kterým to vede ochotněji. Tak to je konec těm cvičením. Já se ještě kouknu, co máte za úlohy v tom webworku. Tak, tady je jenom vypočet vlastně dvou parciálních derivací a zapsat to jako vektor. Nezapomenout, že zadáváme vektor, to znamená derivace podle x krát i plus derivace podle y krát je, když používáme tu IJK notaci. Čili tady, když derivuju podle x, tak bych měl 24 krát x na druhou krát y na čtvrtou minus 6, to je derivace podle x a derivace podle y bude ne, 8 krát, jo, derivace podle y 8 krát 4, to je 32, x na třetí, y na 4 minus 1, taky na třetí a dál už to, jo, správně. Dál už to není funkce proměna y, čili ta derivace bude nulová. Další úloha. Tady je to též s parametrem. V řešení to pak mám rozepsaný. Tak když by náhodou jste si s tím parametrem nedokázali poradit, tak tam potom budete mít možnosti zobrazit podobnou otázku. tři proměné, tak to je vlastně jenom, že těch písmenek tam máme víc. A tři proměné s parametrem a tak zase to není, není nic už novýho. Jo. Lineární aproximace funkce, tak tady vlastně tady ani taky není nic počítat, když je zadaná ta funkční hodnota, a je zadaný ten gradient minus 1 a 2. Tak je jednoduchý napsat ten vzoreček pro tu lineární aproximaci, že se vlastně jenom použijou ty čísla. Jo, aby vás nezmátlo, že to je opravdu teda jenom dosazení do toho vzorečku, že tady není nic na počítání. V tom dalším uh, příkladě to je to tež, ale ty čísla, které jsem měl v minulém příkladě už zadany, si předtím musím spočítat. Jo? Čili uh, po pár třeba špatných pokusech se objeví nápověda, případně si můžete. Uh, rozkliknout i řešení třeba nějakého podobného příkladu s podobnýma číslama. V té sedmičce, jako by ho matice, tak to jsme říkali vlastně jenom sestavený e, parciální derivace za trošičku jinak než u toho gradientu. Jako ho matice s dosazeným bodem, tak to se tam navíc ještě musí dosadit nějaká ta zadaná hodnota gradient teploty, tak to je vlastně to odpovídá tomu poslednímu příkladu na přednášce ve cvičení, čili v tomto videu. A tady je teda ten tok tepla, čili zatímco to předchozí ten gradient teploty vlastně odpovídal části toho posledního příkladu z tohoto videa, tak tady už to máme celý. Je to trošku takový uh, komplikovanější v tom, že já v tom příkladu, co jsem počítal před chvíličkou, tak já jsem tam mimo tu hlavní diagonálu měl nuly. Jo, čili že jsem to počítání měl jednodušší. Jo? Tady ty nuly nejsou, tady je už nějaký reálnější příklad, že tam jsou třeba čísla jedna cel, uh, žádná celá čtyři, ale zase tu funkci máte mnohem jednodušší. Jo? a zase, uh, Komu by se to nepovedlo spočítat, tak kouknout do vyřešených příkladů, který se objeví po, myslím, třech špatných pokusech, a to by vás mělo nějakým způsobem navést na to, jak to dělat. Jo, a zase tady je odpovědí vektor, tak já si tady třeba nakliknu správnou odpověď, ať to nemusím počítat. Jo, minus 13,810, tak jenom jsem chtěl ukázat, že minus 13,8 krát i plus 10 krát je, tak to bude vyhodnocený jako správná odpověď, když člověk použije tu k notaci. A nebo když použije ty ostré závorky. Tak taky to je správně. Jo, abyste uh, si nepřipadali, že řešíte třeba nějaké technické problémy. A měli byste řešit matematiku. Věřím tomu, že ty technické problémy budou minimální, ale kdyby třeba nějaký byly, tak se ozvěte, nebo si třeba navzájem zkuste poradit, ať už v Teamsu, nebo jestli máte nějakou facebookovou skupinu. Je to hodně teď vlastně potřeba se spolehnout na nějakou vzájemnou komunikaci, ať už vás s učitelem, anebo vás navzájem. Tak já vás zdravím, vám pěkný zbytek dne a kdybyste něco potřebovali, ozvěte se mailem nebo přes Teams nebo tady v komentáři k tomu videu a sejdeme se zase u dalšího videa. Naschledanou.